4 prostředky na pár takových koní. Co s tím? Říkáte si, proč ta Iris to tam myje, to auto? No, protože má z té ruční myčky normálně odřený číslo. A toto auto mám teprve 2 roky. Taky tak je staré. Takže nechci tam mít ty oděrky a různé věci, které když se přiblížíte tou ruční myčkou, tak vám může způsobit něco. Protože to nedodržujete těch 40 cm. Takže nejdřív jsem si dala šampón do vody. A dostala jsem samozřejmě k tomu tuto obrovskou houbu. S tou se to dělá úplně samo. Potom, když je léto, tak šplichnu na odstranění hmyzu právě toto. A až půjdu leštit suchým plůckem, jasné, tak si vezmu na rozleštění všech škrábanců a že už tam taky nějaký mám. Najela jsem i do keře, prostě mě tam nahnal traktor, tak co jsem měla dělat? Bohužel tam jsou. Takže rozleštím. Až to budu mít potom takhle všechno hotové, tak si teprve zajedu do té myčky a možná to opláchnu tou osmatickou vodou, aby se to lesklo. Možná, že ne, třeba to bude tak super, že vůbec tam nemusím jezdit. Ještě nevím. Dělala jsem to jednou a to bylo s tou osmatickou vodou. Já totiž nedosáhnu na střechu. Jo, tak pozor. Ale musím si vykydat taky to auto vevnitř. Aby se mě to tak nelesklo, aby to neodráželo sluneční svít, tak mám od Eurony ještě tady toto. A začala jsem čistím, krásně to voní samozřejmě, jasně, všechno krásně voní, když se to čistí a když je to čistý. Ale co mě překvapilo, je to na interiéry, to znamená ty povrchy, volant a tak dále, všechny budíky, budiš, je vyleštěno. Ale jak jsem měla ten vlhký hadřík, tak jsem si přejela i sedačku. A protože tam často jako jím čokoládu a tak občas je tam nějaká čokoláda i přilepená, tak jak kdyby tam byly děcka. No je to hamba, já vím, ale když jsem to přejela, začalo to vonět a šlo to krásně dolů, nezanechalo to fleky. Byla jsem s tím úplně nadšená. Dělala jsem to na takovém místě, jakože tady to asi bude vidět, no ale není to vidět, je to krásný. A potom týden, jak jsem jezdila, tak prostě každý, kdo se mnou jel, protože ten týden se mnou teda zrovna někdo jezdil, tak všichni říkali, to by to tak nádherně voní. Takže od Eurony, jo? Leštička proti hmyzu, na interiéry a ještě šampon na prvotní umytí. To je všecko. Kdybyste náhodou chtěli ještě na umytí dětských sedaček, tak ten tam je taky a ten je úplně super, protože ty děcka to mají takový umatlaný a je to strašně rychlý. A voní to a žádný crcání s tím, vysychání a tak dál. Jde to fakt jednoduše a hrozně rychle. Takže se mějte krásně. Já jdu pokračovat a jdu čistit auto. Krásný den.